Medvídek z růží je nejlepším dárkem pro ženu. Alespoň to prohlásil magazín Vogue. A je pravdou, že rozhodně tímto dárkem neprohloupíte. Na výběr je několik barevných variant a mezi nejpopulárnější patří růžová, červená nebo krémová. Všechny jsou navíc zabalené v dárkovém balení, takže nemusíte schánět nic dalšího. Každý medvídek má ve svém středu uvázanou mašli a působí tak ještě více slavnostněji. Medvídka tvoří stovky umělých růží, které jsou vyrobené z pěnové gumy. Nezpůsobují alergii a jsou příjemné na dotek. Všechny růže jsou pečlivě připevněné a nehrozí, že by začaly vypadávat. Jen doporučujeme šetrné zacházení a medvídek by neměl dlouho pobývat na přímém slunci, aby barva nevybledla. Medvídek měří na výšku 40 cm.